Tady je Ledový palác, Petrohrad, přejeme vám příjemné odpoledne. Dobré odpoledne. Dobrý den, tak jsme na prahu vytouženého finále, o jakém se nám na startu 64. mistrovství světa v ledním hokeji ani nesnilo. Česko bude hrát o zlato se Slovenskem. Česko tady prožívá vůbec nejlepší obhajobu v historii. Obhájit zlaté medaile, nastoupit do šampionátu jako úřadující mistři světa, to nám vždycky dělalo problémy. Nikdy nám to moc nešlo, zvlášť na šampionátech v Rusku to nikdy nedopadlo dobře a vždycky z toho byl nějaký nepříjemný průšvih. Letos to dokázalo české národní mužstvo vymazat tuhle neblahou tradici a tak je tu obhajoba českého týmu až do poslední minuty. Navíc opravdu o našem mužstvu, než zde odlítalo, se nemluvilo zrovna nejlépe. Moc toho úspěchu se nám nedávalo, ale myslím si, že to kluci zvládli perfektně. Výjimkou snad jednoho zápasu, kdy jsme prohráli, hráli opravdu dobře a ta parta se trošku tmelí až do toho finále. Uvidíme, poslední krok máme před sebou my a velkým soupeřem a velké finále čeká dnes Slovensko. Historický úspěch našich východních sousedů, dvou zemí, které až do roku 1992 hrály ve společném týmu. Takže spousta hráčů se navzájem zná, spousta jich působí v jednom klubu, vezmeme si jenom společné působení útoku Pardaví, Dopita, Tomajko, takže Pardaví dnes nastoupí proti Dopitovi, to je vsetínská vazba. V Českých Budějovicích hrají v jedné pětce Bartoš a Martínek, nebo v Litvínově Rajchl, Štrbák, to všechno jsou vazby a hráči se velmi dobře znají, ale dnes tohle všechno půjde stranou. Já si myslím, že to bude v finále také, jak má být, že to bude 2,5 hodiny boja, že ty kamarádstva, ty vzťahy zostanou před kabinami a že 2,5 hodiny budeme se snažit o to, aby jsme si ten titul odvězli buď jedný alebo druhý domů. Takže já si myslím, že to bude v finále korektné, ale že bude tvrdé a že bude s nasazením. Slováci si na nás věří, protože si říkají, že už to jednou musí přijít a že nás jednou porazí, ale já doufám, že ten jejich optimismus bude přehnaný a že spíš nám to pomůže a vyhrajeme my. Roman Čechmánek zatím v playoff proplouvá skvěle bez chyby na rozdíl od svých soupeřů, ale dnes bude mít proti sobě nejlepšího střelce tohoto šampionátu. Miroslav Šatan dal zatím 9 branek, na další 2 přihrál, celkem 32 střel na branku, dával góly v kleče, dával góly s důrazným průnikem před branku soupeře a dával i chytré branky, kdy si pohrál se soupeřovým brankářem. 5 gólů v přesilovkách, 2 v oslabení, to je vizitka Miroslava Šatana, úhlavního soupeře v dnešním finále. Já opravdu nevím, co víc už na Šatana říct, ale je to hráč, který hraje dobře v útočném pasmu, dobře brání, dobře střílí makličku, okamžitě po střele, golfovým údajem. Prostě je to komplexní hráč, který je hlavní osobou slovenského mužstva, ale na druhou stranu celý slovenský útok hraje velice pohromadě a všechny 4 útoky jsou schopny se nahradit. Uvidíme. Český tým dnes nebude proti Šatanovi stavět žádnou speciální obranu. Šatan je velice kvalitní hráč, což už dokazuje řadu FNHL a dokazoval to i jako hráč slovenské reprezentace, ale nějak zvlášť, že prostě nebudeme krýt a já věřím, že ty hráči, kteří na něj budou hrát, to znamená útočníka a obránce, že se s ním poradí. V podstatě myslím si, že v posledních dvou zápasoch náš prvý útok dostával viac času na ladě, hlavně v presilových hrách, čo je logickým důsledkem té kvality. Zase naopak snažili jsme se ten ostatní čas rozložit mezi těch dalších hráčů tak, aby jsme byli schopní udržet vlastně ten potenciál fyzicky až do toho samotného závěru. Nevěděli jsme, kdy ten záver přijde, no chvála Bohu, přichází až teraz v úplnom závěru majstrovstiev, takže si myslím, že jsou hráči aj fyzicky, aj mentálně vyťažení rovnako a rovnako dobře připravený podat dobrý výkon. Miroslav Šatan dal 9 gólů na tomhle mistrovství. Co by si chtěl od hráčů v poli, aby proti němu hráli? Tak aby jsme dali víc gólů jak oni. No. A proti Šatanovi nic? A tak já si myslím, že nic, jako je to velice dobrý hráč, jsme se vyzkoušeli v tom utkání proti ním, umí dát bránku, umí se prosadit ve skrmáži před bránou. Jde jenom o to, aby ti obránci byli koncentrovaní a ti útočníci se vracejí poctivě do zádu a pomáhali bekům chytat ty hráči ve středním pásmu. 64. mistrovství světa prověřilo brankáře až do poslední nitky. Viděli jsme tady kolísavé brankářské výkony a mezi nimi jednu jistotu. Roman Čechmánek chytal výborně a zatím vždycky porazil brankáře soupeře v souboji nervů.
Chyba Arturse Irbeho načala obrat čtvrtfinále Česko-Lotyšsko, které jsme vyhráli 3-1. José Theodor pak za nerozhodného stavu 1-1 mezi Českem a Kanadou v semifinále propustil za svá záda pokus Roberta Reichla. Takže ten souboj nervů vždycky vyhrál Roman Čechmánek, který vypadá v tomhle playoff konečně jako naše jasná jednička. Hodně se tady opravdu mluvilo o tom, že je to možná mistrovství golmanů. Samozřejmě golman je nejdůležitější částí mužstva, řekl bych z 50% dělá výsledek, ale až tak na něm nezáleží vlastně pořád. Je to hra mužstev a Roman Čechmánek zatím předvádí perfektní výkon. Já myslím, že slovenští kolegové mi slyšeli, když jsem trošku ničil Pavola Rybára, od té doby vlastně nechytá. Jan Lašák si našel dobrou fazonu a možná v tom bude pokračovat. Ano, Roman Čechmánek dnes bude chytat své první finále na ledě, zatím vždycky seděl na střídačce jako náhradník. Dnes ho čeká velké světové finále přímo na ostro. Jeho soupeřem dnes bude mladičký Jan Lašák. Veliké překvapení turnaje, brankář, který vychytal zatím pro Slovensku pouze juniorské úspěchy, i když vlastně ten největší dosavadní bronz na mistrovství světa juniorů ve Winnipegu na přelomu let 98 a 99. Lašák se tady vlastně podíval poprvé na mezinárodní scénu, začal tady chytat a dnes ho čeká teprve páté mezistátní utkání mezi seniory. Já si myslím, že v mém věku 21 rokov, prvýkrát na šampionátě, jako se potřebujem, to je pro mě velké jméno, čiže každý je pro mě velký hráč, takže každého, koho vidím, myslím si, že polky toho musel by se mohl vykat klidně. Jsi nervózní, když takhle najednou chytáš tak důležité zápasy, přijel si jako náhradníka najednou, tady máš chytat finále mistrovství světa? A tak když jsem nastoupil do té Ameriky, tak jsem byl trošku nervózní těch prvních 20 minut, ale jako jsme dali na 3-1, tak to padlo a už včera jsem byl úplně v pohodě. Jakože já nevím proč, ani nějak nervózní nejsem. Myslím si, že mám vysvědčit to, že mám taky výborných hráčů před sebou a že nemám co ztratit. Českému týmu dnes bude chybět v sestavě František Kaberle, který dnes dopoledne na rozbruslení před zápasem ještě testoval poraněné kolení vazy v pravém koleni, ale nakonec to nevypadalo. Ta 5% naděje na to, že Kaberle nastoupí, padla. František zkusil zabruslit, zkusil pár obloučků, ale nakonec se rozhodl, že v dnešnímu finále nenastoupí, byl by to příliš velký risk a navíc Kaberle by asi nebyl schopen plnohodnotného výkonu. Je to určitě škoda, Franta tady odehrál perfektní turnaj, já myslím, že působením zámoří se naučil ještě daleko líp ovládání hry vzadu v defenzivě, kdy si udělal respekt před brankářem, ale na druhou stranu opravdu se zdravím by si neměl zahrávat a navíc by nebyl na 100% zdrav, takže myslím, že udělal velice správně, že do toho zápasu nenastupuje. Na hřišti Ledového paláce nastoupili oba finalisté. Český tým v bílých dresech, slovenský v modrých, to je barevné obsazení finále 64. mistrovství světa, ve kterém se Česko utká se Slovenskem. Bude to náš 19. vzájemný zápas. Z těch 18 předchozích vyhrál český tým celkem 13krát. Třikrát skončilo utkání na rozhodně a jen dvakrát vyhráli Slováci. Vždycky to bylo v přípravě na mistrovství světa. Hlavním rozhodčím Kanaďan Kevin Aitchison, na čarách Serge Carpentier, další Kanaďan a Američan John Costello, Robert Reichl a Miroslav Šatan se pozdravili před půlkruhem rozhodčích. Tak tedy držte všichni palce, ve hře je obhajoba českého týmu, ve hře je fantastický úspěch, přestože už samotná účast ve finále je podle toho, jak se posuzovaly vyhlídky mužstva před turnajem, sám o sobě vynikající. Roman Čechmánek bude v brance v naší sestavě. Žádné změny, Sýkora Kučera, výborný dopyt a Tomajko, zahajovací pětka. V dalších obranách Štěpánek, Benýšek, Buzek, Martínek na místě zraněného Kaberleho. Útoky Prospal, Rajchtovlasák, Varaďa, Patera, Procházka, Havlár, Broščejánek, připravený 13. útočník Martin Španěl. Slováci budou mít brance Jana Lašáka, v obranách Radoslav Suchý, Štrbák, Višňovský, Chára, Podraz, Podradský, Dropa, Jasečko a Sekeráš. Možná nastoupí na pár střídání, ale také nebude zřejmě nasazován pravidelně v první formaci. První útok Chlouba, kouče Jána Filce ze Zámoří, Šatan, Hanzuš, Bartečko. Zahajovací sestavy. Bude to dnes souboj brankář. Konec konců forma golmanů ovlivnila výrazně výsledek našeho posledního vzájemného měření sil. To bylo 20 km od dějiště finále v hale Jubilejny, kde český tým porazil Slovensko 6-2 a využil slabších chvilek slovenského brankáře Pavola Rybára. Dnes ovšem máme proti sobě jiného soupeře a navíc motivované družstvo. Český tým při respektu
výsledkům soupeře, přesto chce znovu potvrdit svůj kalibr a chce znovu potěšit vás, fanoušky, u nás doma. Já jsem rád, že kluci si vůbec nepřipouštěli před zápasem žádnou nervozitu, trénovali úplně v pohodě a těšili se na to, že jsou strašně blízko tomu vytouženému cíli. Dopita a Hanzuš na úvodním boli. Rozehráno finále 64. mistrovství světa v ledním hokeji, finále šampionátu 2000. Kučera. Atakuje ho Šatan. Kučera v klidu vybruslil. Štrbák. Jenom k Sikorovi. Kučera. Výborný. Jenom posunul dopředu. Tam je Štrbák. Šatan. Dopita atakoval Bartečka a odchází střídat. Šatan si ještě prodlužuje svůj pobyt na ledě. Štěpánek musí ostražitě hlídat nejlepšího střelce mistrovství a zvládl to na poprvé výborně. Prospal. Reichl spěchá dopředu, Robert Reichl! Vlasák, zůstáváme v útočné třetině. Reichl před brankou, prospal atakovaný Chárou. Vlasák, netrefil se mezi brusle obráncem rameno nebo koleno nebo jiná zasažená část těla. Pozor na Pardavého, první šanci. Ještě Slováci, blízka Hurtaj. Výborně Čechmánek se položil do Hurtajovy střely, ale budeme hrát v oslabení. První slovenskou šanci tam měl nejprve Jan Pardavý a potom Lubomír Hurtaj. Buzek dostane 2 minuty za krosček. Slováci mají opravdu svoji největší takovou touhu po tom vstřelení gólu právě v útoku, protože tam mají všechny hráče, kteří se tlačí do branky. Tady možná trošku zbytečně Petr Buzek, když už se vlastně o nic nejednalo, vysloužil 2 minuty a nezapomeňme, že Slovensko má tady nejlepší přesilové hry na mistrovství světa. Ano, sledujeme souboj dvou celků s nejlepšími přesilovkami. 26% a 19% to je úspěšnost společná pro oba týmy, ale Slováci jsou na tom opticky ještě o něco lépe, protože dali 11 gólů z přesilovek a stačilo jim k tomu 62 minut. Naši dali také 11 přesilovkových branek za 71 minut. Plavucha, Patera mu sebral kotouč a dopředu mohou jít Varaďa s Procházkou. Martin Procházka, Sikora, gól! První střela na branku, čas 6:04. Michal Sikora dává gól. Martin Procházka předložil Sikorovi a ten ze svého místečka na pravé straně obrany překvapil Lašáka, který se klouzal po ledě opačné tyči. Tak máme dobrý start po těch trošku závarech před naší brankou. Se Varaďa dostával z pásma rychle do situace 3-2, nahrával na Martina Procházku. Ten na Sikoru, který dává krásný gól a je vlastně blízko tomu, co jsme říkali před zápasem o třetí místo, že může překonat Karalachtyho v počtu střelených branek. Už jich má pět. A je nejproduktivnějším obráncem mistrovství světa. A vlastně to bylo i jeho jméno, které mi říkal Sekeraš, kterého by se obával. 3-2. Šance slovenská, tam Vajc pálil z levé strany. Martin Procházka může jít dopředu. Plavucha ho hákuje, Procházka jede sám na Lašáka. Pokračuje se ve hře, přestože Procházka byl zahákován na začátku svého sóla. Vajc. Skvělé oslabení, dvojice prospal Procházka. Slováci jsou trochu nejistí při rozehrávce. Dopitova rána. Lašák se musel natáhnout do pita, dojíždí kotouč odražený, ale Slováci tam měli blíž ke své brance.
Buzecký. Buzek je na ledě a hned se zapojil do hry. Předává volnému Vlasákovi. Tomáš Vlasák! Gól, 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 gól! Tomáš Vlasák! Vlasák maluje góly proti Slovensku jako krásné obrazy. Tak to, co předvedl s Rybárem, si teď prožil Jan Lašák, který krouží ve své obrané třetině. Buzek se skvěle zapojil do hry. Hned jak vyskočil z trestné lavice, přesnou nahrávkou Vlasákovi, který položil obránce a opravdu má neskutečné ruce na malém prostoru. Já myslím, že na něho nebudou v dobrém vzpomínat Slováci, hlavně ne brankáři a obránci. Podobná akce jako při pátém gólu v předchozím utkání, v předchozím souboji. Nejprve obránce a potom brankář. Tam se vrhal obránce Podhradský. Čas 9.34 je připsán ke gólu Tomáše Vlasáka. Buzek si připisuje přihrávku. Sekeráš je teď na ledě společně se Suchým. Vypadá to, že Štrbák bude střídat jenom občas. Chyba Slováku, Reichl! Slováci na rozdíl od semifinále i čtvrtfinále dnes povážlivě váhají při rozehrávce. Buzek má klid na to, aby si počkal, až se mu seřadí ve střední třetině Paterova formace. Martínek, Patera, zadovka na Varaďu, Patera, Procházka, gól, gól, 3-0! Martin Procházka, čas 12.25. Skvělá výměna mezi Paterou a Varaďou. Podívejte se, Varaďa. Kára jenom zblokoval. Patera tušil svého kamaráda na levém křídle. Ten jel naprosto přesně podle této předtuky na správném místě. Tři hezké góly, jeden hezčí než druhý. V polovině 13. minuty máme tříbrankový náskok ve finále. Kučera, Sýkora, Brož, nalevo spurtuje Čajánek. Dropa a Štrbák zastavili Michala Broše. Šatan. Hanzuš, Čechmánek. Kučera, Slovensko je kompletní a zároveň byla zahájena poslední minuta první třetiny. Chára. Dopita. Znovu dopytá. Benýšek, český tým se snaží dohrát první třetinu. Dopytá důrazně atakoval Kapuše, výborný, vyhazuje. Nebude to zakázané uvolnění a tím to v první třetině končí. Česko vede nad Slovenskem po první třetině finále 3-0. Česká republika v tuto chvíli sleduje hokejové utkání, které nemá v naší historii obdoby.
To, co právě teď vidíte, to je Staroměstské náměstí, kde se podle hrubých odhadů sešlo asi 15 000 lidí a další sem proudí. Já si myslím, že slova jsou v tuto chvíli zbytečná, že všichni držíme skutečně pěsti. A podívejte se, jak to tady vypadalo, když naši chlapci dali ty tři rozhodující góly, které nás posunuli opět o něco blíže k zlaté medaili. Tak tohle to je Staroměstské náměstí, pokud jste někde poblíž, určitě přijďte sem pomoci a poradit, samozřejmě pozbudit naše chlapce. A tohle to je Praha a teď se podívejte, jak to vypadá v Bratislavě. Aj keď neviem, ako to vyzerá v Českej republike, tu na Slovensku je určite každý Slovák pri televíznej obrazovke. Ako vidíte, tu v Bratislave na námestí Slovenského národného povstania je niekoľko tisíc fanúšikov, ktorí pozorne sledujú zápas. Aj keď Slováci neprinesú zlaté medaily, celkom určite ich tu okolo polnoci čaká burlivé privítanie. Totižto práve o polnoci priletí vládny špeciál, ktorý ich privedie sem na toto námestie. No a to je zatiaľ všetko. Eugen Korda, Televízia Nova Bratislava. Naše třetí formace. Miroslav Hlinka, Čechmánek a Hlinka se tam nepěkně potkal s mantinelem za Čechmánkovou brankou. To je Miro Hlinka, tak ho známe z působení v pražské Spartě nebo ještě v Dukle Trenčín v této sezóně v Jokeritu Helsinki a příští rok v Karlových Varech. Je vidět Roman Čechmánek 100% připravený na zápas, volný puk, obrovský start na něj a pokrytí vůbec se nebál, že by mu někde odskočil, byl si prostě jistý za krokem. A když jsme mluvili o těch obranách, není to pouze obrané dvojice, ale vlastně celá souhra té pětky, protože jsme dávali dvakrát gól ze situace 3-2. Takže ten vracející útočník, ten je tam strašně moc důležitý na této situace. Ten tam chyběl Slován, takže Havlát se teď vůbec nedostal do hry, protože tam přesluhoval ještě Varaďa s Procházkou. Ivan Hlinka je přítomen na dnešním utkání. Tady ho vidíme s Františkem Černíkem. Přiletěl speciálem se skupinou českých fanoušků a také s některými státními činiteli. A sleduje, jak se daří obhajoba zlatých medailí. A daří se dobře, výborného příležitost. Ivan Hlinka sedí asi tak 50 metrů od střídačky, rozhodně nebude zasahovat do koučinku. Byli jsme dotazováni zahraničními novináři, jestli nepřevezme mužstvo na finále, ale něco takového vůbec nepadá do úvahy. Josef Augusta své dílo zatím zvládá sám a hráči odvádějí brilantní výkon pod jeho taktovkou. Samozřejmě je u toho také Vladimír Martinec, Augustův asistent. Jako dvojice mají trochu prolínací úlohy. Suchý, Čechmánek moc neviděl z té rány, ale jeho rozpech stačil na přízemí Suchého rána. Sekrášu, dlouhý pas na Puchera. Pozor na Suchého, výborně Čechmánek. A nakonec dávají Slováci gól. Martin Štrbák od modré čáry. Hokejista, který nahradil ve čtvrtfinále Sekeráše, Martin Štrbák, který strávil sezónu v Litvínově, který tady zaskočil výborně a byl dopřán na soupisku teprve na playoff. Stahuje náskok v čase 27:43 přesnou ranou od modré čáry. Slováci využívají přesilovou hru, tam je jejich zbraní, když teď to bylo v případě Štrbáka, ale už předtím se tam dostávali v dobré střelecké pozici, kdy Čechmánek zastavoval střelu Suchého, která šla mezi betony. Všichni by si přáli vítězství
týmu, který porazil Finy v semifinále. Miroslav Hlinka, raritní postava československých soubojů v předminulé sezóně. Hrál za český národní tým, dokonce proti Slovensku, letos je ve finále a po druhé hraje za Slováky proti Česku. Štrbák je znovu přesilovka 4-3, Višňovský. Před ním je dopytá v obraně momentálně dvojice Martínek, Štěpánek. Šatan na místě falešného obránce, Čechmánek, výborně, teď bude důležité, jak Čechmánek zvládne nápor na svou osvobu. Tam svítí ještě 45 vteřin a další dvě minuty, které se začnou odpočítávat až po této době. Čechmánek. Sekeráš. Šatán. Ha? Martečko v šanci. Tak teprve opakovaný záběr zřejmě ukáže znovu trik Romana Čechmánka s nataženou hokejkou. Je vyznačen na světelné tabuli. Tady je šance Bartečka a znovu Čechmánkův štír. To je opravdu jeho silná zbraň. Na to snad není žádného nějakého útoku, když vám vystrčí golman hokejku přímo pod nohy a zmenší vlastně tu dráhu, kdy je útočník schopný něco udělat do strany. Není možné míchat s kotoučem, je tam jedno nebezpečí a sice mezi betony. Tam by rychlá střela a několikrát už se to také útočníkům z extraligy povedlo, mohla způsobit Čechmánkovi veliké potíže. Šatan. Kotouč obkroužil naše obranné pásmo. Šatán. Kotouč je stále ve hře. Bartečko. Výborný, atakovaný Šatanem. Sekeráš. Višňovský. Naši teď byli trochu rozhození ve čtverci. Výborný si tam hledal Višňovského. Teď naštěstí teď nedostal přesnou přihrávku od Sekeráše, poslední vteřiny druhé třetiny. Višňovský, Sekeráš má možnost vystřelit. Výborně, dva hráči se tam vrhli proti slovenskému obránci a už to dopadne dobře. Ve druhé třetině jsme dostali jeden gol, ale to je štěstí při tom počtu minut, které jsme museli strávit v oslabení. Československo po dvou třetinách ve finále 3-1. Ano, skutečně jde o hodně. Česká republika, Slovenská republika 3-1. To, co vidíte, je Staroměstské náměstí v Praze. Podívejte se, jak skvělí jsou tady fanoušci, ačkoliv je opravdu tropické počasí. Všichni tady fandí našim chlapcům. Osvěžují se vodou a pomáhají v tom i hasiči, kteří tady rozprašují vodu. Já se zeptám tady, holky, jak to dopadne? My budeme vyhrajeme! Co skážete klukům do Petrohradu? Až jsou skvělí, až prostě jsou to nejlepší. Co ty si myslíš, jak to dopadne? Dobře, jako vždycky. Tak tohle, to, co jste viděli, to je Staroměstské náměstí. Je tady očekáváno při té rozhodující třetí třetině až 20 000 lidí. Takže pokud se někde poblíž, přijďte a teď se podívejte, jak to vypadá v Bratislavě. Raketový nástup českého mužstva schladil asi 20 000 fanúšikov, ktorí prišli na toto námestie. Ako však tvrdia, nádej zomiera posledná a o všetko sa môže rozhodnúť v poslednej tretine. Tak čo, rozhodne sa v poslednej tretine alebo nie? Samozrejme, ešte stále nie je koniec. V poslednej tretine môžeme vyhrať aj 4-0. Dobre, a to je z Bratislavy všetko. Eugen Korda, Televízia Nova Bratislava. My chceme gól!
Dvě minuty zbývají do začátku třetí třetiny finále bývalé federace. Náš tým už přichází na led. Na čele řady David Výborný. Ostatní hráči se usazují. Český tým nejenže stáhl hru na tři pětky, ale ve druhé třetině se prakticky stále bránil. Pouze čtyři střely na branku ukazuje oficiální statistika z naší strany, zatímco Slováci pálili na Čechmánka 12krát. Ale podstatné je, že skóre se pohlo jenom mírně obrance Martina Štrbáka při přesilovce ve 28. minutě. Druhou třetinu jsme končili v oslabení a právě tak budeme začínat i třetí část tohoto finále. Které začalo trochu jiskřit ve druhé třetině. Český tým zatím vždycky na velké akci Slovensko porazil. Na posledních čtyřech mistrovstvích světa jsme se vždycky utkali a zatím pokaždé vyhrál český tým. Od roku 97 se vyne tato tradice. Letošní šampionát není výjimkou, ale kdo mohl tušit, že se ještě jednou ze Slováky potkáme. Kevin Aitchison zůstal po druhé třetině u naší střídačky a dohadoval se tam s našimi hráči. Trochu mi to připomínalo debaty při olympijském finále v Naganu, kde Bill McCreary také vysvětloval českým hráčům svůj způsob, svůj náhled na nedovolené zákroky. Začínáme tedy s torzem naší první pětky. Dopita Výborný, Sýkora, Kučera. Sýkora za brankou. Slováci pochopitelně se svou nejsilnější formací. Je tam sekeráš Šatan, který nachází Suchého, ale tomu kotouč. Ta prudká přihrávka přeskočila hůl. Vartečko, Hanzuš. Rychle u něj byl Sýkora. Výborný vyhazuje. Martínek je na ledě, jsme v plném počtu. Suchý. Výborný. Dopita, je tam volný to Majko! Gól! Obrovská radost je na to Majka. Jeho první gól na mistrovství světa. Jane, díky za tu pojistku. Čas 43:35. Po Dopitově další parádní přihrávce. Zůstal to Majko nekrytý. Kotouč se přeskakoval, jako by se rozmýšlel, jestli se má stát tím radostným objektem Jana Tomajka a povedlo se. Viděli jsme zase problém slovenské obrany. Lubo Sekeráš nešel vlastně do hráče vůbec na Davida Výborného k mantinelu, potom se nestačil vrátit před bránu a obránce Suchý vůbec nevěděl, že za zády mu startuje Tomajko. Pozor, 2-1. Kapuš netrefil bránku. Samozřejmě i hlavní trofej. Čechmánek. Dorážel tam na něj Petr Pucher. Roman Čechmánek sám o sobě říká, že neumí prohrávat, což je pocit, bez kterého nejde myslet na nejvyšší mety. Je vidět, že ho fascinuje atmosféra zápasů, kde jde o všechno. Právě v takovém boji je tenhle bouřlivák schopen se nejlépe soustředit.
Prokázal to zatím nejlépe ze všech golmanů tohoto mistrovství. I teď proti tvrdé ráně Miroslava Šatana. Šatan půjde na tomhle šampionátu přes 40 střel. Před tímhle zápasem jich měl 32 a dneska tu osmičku dohromady dá. Pavel Rybár. Brankář, který musel uvolnit místo nastupující generaci. Sekeráš a Čechmánek vylepšuje jeden zákrok za druhým. Uvolněný Řemínek na lápačce. Asi i Jan Filc jako bývalý brankář ocení tento zásah Romana Čechmánka. Pokud jste sledovali náš pořad právě hokej, pak víte, že Roman Čechmánek má trochu problémy s levou rukou, s levačkou, ve které drží volnou rukavici. Poté, co mu Todd Bertucci v závěrečné šarváce semifinále přišlápl bruslí pravačku a naštěstí z toho nebylo vážné zranění, pouze drobnost, pohmožděnina. Pomír Višňovský, Štěpánek, Varaďa. Slováci se teď srazili ve vrátkách své střídačky. Varaďa. Dropa tam poslal na led Václava Varaďu. A to je cenný skalp pro slovenského beka. Čechmánek. Nejsou připuštěny žádné debaty o formě Romana Čechmánka. Čas 53:19, Československo 4:1. Bartečku v průnik a střela z ostrého úhlu. Slovensku už nezbývá, než zkoušet to ze všech možných pozic. Manželky a přítelkyně českých hokejistů si dnes vylepšili tváře českými vlaječkami. Viděli jsme tam i tradičního valašského fanouška. Mimochodem i finále se hraje s puky vyrobenými na Valašsku. Sekeráš. Hanzuš. Bartečko v souboji s Výborným, naštěstí tam nemohl Šatan vytrhnout hokejku. Martínek, znovu Bartoš a zase se setkává na ledě s Radkem Martínkem. Dobře tam vybojoval osobní souboj Buzek. Oh, ten kotouč prošel až Čechmánkovi a Bartoš pálí. Višňovský a zase Čechmánek moc neviděl, musí rychle zpátky k tyči, protože tam Hlinka mířil a je to gol. Miroslav Hlinka snižuje na 4-2, čas 55-22. Čechmánek kontroloval svými betony a ve chvíli, kdy se začal zvedat, Miroslav Hlinka z otočky procpal kotouč do sítě. Byl to docela šťastný gol, Miro Hlinka v leže trefil přímo do puku a Čechmánek opravdu právě v momentu, kdy se zvedal na nohy, tak puk prošel pod jeho betonem. Ale chybí do zápasu 4,5 minuty a já myslím, že by byla velká chyba, kdyby se naši kluci stáhli ve 4-5 dozadu, že by měli pořád hrát tu svou otevřenou hru. Vedeme a ten klid by měl být na nich znát až do konce zápasu. Vedeme už jenom o dvě branky. Miroslav Hlinka, ten reprezentant obou zemí, jakýsi symbol rozpadlé federace, který ještě před rokem a půl reprezentoval Českou republiku v utkání proti Slovensku a dnes dává ve finále mistrovství světa gól ve slovenském dresu Romanu Čechmánkovi. Nebude to zakázané uvolnění, naši se hlásí o icing. Pucher tam čekal na přihrávku Hlinky. Varaďa může jít dopředu.
Hanzuš. Tomajko pomohl obráncům, Patera ztratil hůl, někdo ze střídačky mu nabízel, ale dopředu jde Benýšek. Hašák jeho ránu kryje. Hanzuš. 21letý slovenský golman. Dnes prožívá křest ohněm. Čas se pohnul a ukazuje 56-19 na útočné modré čáře. Skvěle zasáhl Štěpánek, kotouč ještě nepřešel modrou čáru a Čechmánek si poradil s tečovaným pukem. Tam nebezpečně změnil směr kotouče Michal Hanzuš. Abych teď rád viděl opakovaný záznam z toho offsideu, protože si myslím, že už ten puk vyjížděl ven, navíc reakce střídačky byla celku jasná. Puk mířil sice mimo, ale nebezpečí spočívalo v tom, že Čechmánek tušil po své levé ruce Miroslava Šatana. Ten tam ovšem byl hlídán Benýškem a to dost ostře. Slováci vyhráli Buli, dropa Čechmánek. Plavuka na slovenské střídačce Martin Procházka. Dopita se zvedá a jde do hry. Ne, všichni naši hráči se zvedají na střídačce a budou ve stoje sledovat počínání svých kamarádů na ledě. Kučera. Reichl. Slováci vyčistili naši třetinu. Kučera. Reichl posouvá do útočné třetiny. Zrychlujeme střídání. A navíc nasazujeme trochu netypickou formaci teď. Zůstal tam Reichl, přišel Výborný a Procházka. Dvě a půl minuty do konce. Nebude to zakázané uvolnění. Benýšek atakovaný Bartečkem, Chára, Hanzuš. Pozor na Hanzuše! Gol! Gol dává Miroslav Šatan. Čas 57-38. Slovensko snižuje na 4-3. Desátá branka Miroslava Šatana na tomto turnaji. Druhá branka z lehu, Miro Šatan vlastně v takovém pádu dává gól, ale já bohužel tady musím trošku skritizovat Benýška, který nepochopitelně šel na pravou stranu, kde nebyl vůbec žádný hráč a nechával rozehrávat poza branky čistý kotouč, z kterého padla branka. Josef Augusta nemůže udělat nic jiného, než vzít si oddechový čas. Hanzuš spíš cíl než přihrával, kotouč se odrazil šťastně k Šatanovi a ten dramatizuje závěr finále. Dvě minuty a 22 vteřin do konce třetí třetiny. Vyacheslav Bykov zdraví diváky v ledovém paláci, bývalý, stále ještě aktivní ruský hokejista, ovšem ne už ve službách ruské reprezentace, podstatné, ale přítomnost hráčů na ledě. Prospal Reichl, Vlasák, Kučera a Sýkora. Prospal může dopředu. Reichl spěchá rychlými tempy zpátky, Slováci se posouvají do naší třetiny. Kučera. Ohlášeny poslední dvě minuty třetí části. Ještě musí Sýkora přidat k mantinelu. A nakonec se mu podařilo vyhodit. Nebude to zakázané uvolnění.
rychlé střídání, přicházejí Procházka, Varaďa, zůstává Rajchl, Patera už nechodí do hry. Ne, hlásí se tam o střídání, ale pozor, obrovská šance Čechmánek. Kotouč není v síti, Kotouč je v klubku těl před Čechmánkem. Prudký výpad tam zakončoval Zdeno Chára, který se jako obr kostěj vrhl do našeho brankoviště. Čechmánek měl Kotouč před sebou, Benýšek chtěl ještě pojistit situaci. Posunutá branka, minutu a 33 vteřin do konce třetí třetiny. Vyvoleným hráčům v bílých dresech ubývají síly rychleji. Slováci jsou teď po vzbuzení dvěma brankami rychle po sobě, které je vrátili do zápasu, které teď dramatizují situaci. Výborný dopyt a to Majko, Kučera, Sýkora, Hanzuš vyhrál boli, Sekeráš. Kotouč končí v ochranné síti. Uteklo jenom pár vteřin. 18.33 svítí na tabuli nad středem kluziště. Lubomír Sekeráš nakonec zvládl tenhle zápas perfektně bez chyby. A Jan Filc je určitě rád, že ho teď má na ledě. Výborný dopyt a to Majko. Dropa, tečovaná střela, Čechmánek atakován v brankovišti, musí se vhazovat ve středním pásmu, Slováci to trochu přehánějí, protože do Čechmánka tam vrazil Luboš Bartečko. Čechmánek kryl tu ránu vyrážečkou a podívejte se, úplně zbytečný nájezd do brankáře. A Slováky to stojí útočné pásmo. Miroslav Šatan naznačuje, že Bartečko byl sražen, ale nic takového jsme neviděli z opakovaného záběru. Tam opravdu není o čem diskutovat. Slováci můžou být rádi, že je jenom hra vykazána do středního pásma, ale v normálního okamžici, když jsou poslední dvě minuty zápasu, kdy se pískají vyložené jenom hrubé fauly, tak je mohl vlastně na dvě minuty poslat. Jan Filc si vzal oddechový čas. Mrozen hráčů také u naší střídačky a diváci s vlajkami jsou teď napnutí, pokud je právě nesnímá kamera. Tak, od naší střídačky se oddělilo pět hráčů a Čechmánek. Obraná dvojice Sýkora, Kučera už prakticky nestřídá. Je tam Prospal s Rajchlem a Vlasákem. Slováci ponechávají brankáře Lašáka prozatím v brankovišti. Je tam Chára, Višňovský a pochopitelně útok Šatan, Hanzuš a Bartečko. Ten timeout byl také trochu pro tyhle tři, aby si mohli oddechnout, aby je mohl Jan Filc vrátit do hry. Místo Bartečka tam ještě naskočil Richard Kapuš. Čechmánek musí rozehrát. Kotouč je před Prospalem, který jede na Lašáka, ještě má za sebou Rajchla. Rajchl v šanci, gól, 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 gól! Kapitán rozhoduje v čase 58-58. Podívejte se, jakou práci udělal Venca Prospal, který dojel až neuvěřitelný kotouč přes celé hřiště. A skvělou nahrávkou přímo na lopatu Rajchlovi dává do
parádního gólu. Druhá branka Roberta Reichla na tomhle turnaji. Albis je šetřil na ty nejtěžší okamžiky týmu. A prospal, skvěle načasoval tu přihrávku. Tak Robert Reichl, který tady tak dlouho čekal na svůj gól při nejdelší střelecké přestávce v národním týmu, uklidňuje poslední minutu zápasu. Kučera jenom lehce na dopitu. Kotouč má Sýkora a u něj nikdo v modrém dresu. Sýkora tedy spěchá do středního pásma. Slováci trochu riskantně rozehrávají před svou brankou. Kotouč byl stisknut v rukavici, zrušení je zbytečné. Přerušená hra, sevření Kotouče rukou, 31 vteřin před koncem. Trenéři ještě musí ukáznit české hráče na střídačce, aby to radování nebylo předčasné, abychom odehráli závěr až do konce. Slovákům nic jiného nezbývalo, než vrhnout všechny síly do útoku, proto se stačil vrátit jenom sám Kapuš. Neviděli jsme tam žádného obránce, ale bohužel v tady těchto okamžitých zápasů je to risk nebo zisk. 21 hráčů české extraligy vidíme v tomto finále. To je důkaz síly našeho hokeje. Prospal znovu postupuje, ale tentokrát už jenom na jistotu. Tak co, odpočítáme poslední vteřiny. Čechmánek si ještě zahraje. Sýkora. Zlatá éra českého hokeje nekončí. Češi poprvé v historii obhajují titul mistrů světa. Vítězství nad Slovenskem 5-3 ve federálním finále se Češi stávají mistry světa. Pavel Patera získává už svou čtvrtou zlatou medaili společně s Martinem Procházkou a Romanem Čechmánkem. Václav Prospal, který ještě nikdy nehrál ani minutu v české extralize, přesto byl povolán do národního týmu. Zlato v Naganu mu uteklo a tady se dočkal. Obrovská radost hráčů. Připomínám, že v našem týmu bylo 11 mistrů světa a 12 hráčů, kteří nikdy na velkém světovém turnaji nehráli. Gratulace slovenských trenérů Jána Filce, Vladimíra Šťastného a Ernesta Bokroše. Josef Augusta při svém debutu na místě hlavního kouče dovedl mužstvo až ke zlatému cíli.